Tak dobrý den. Jsem moc rád, že jsme opět setkali na vlastně dalším webináři z dílny Roklen FX. Dnešním tématem bude opět česká koruna. Název webináře konkrétně kde hledat rizika ještě slabší koruny. Všichni jsme si určitě všimli, že kurz koruny se v posledních týdnech hýbal pro majitele korun spíše tím horším směrem, protože koruna vlastně slabovala a nejen proti euru, ale třeba i dolar. Se samozřejmě dostaneme. Zároveň bych rád využil vlastně začátek tohoto webináře, ještě čas ostatním účastníkům se připojit. Rád bych těm z vás, kteří Roklen FX neznají, naší firmu vlastně služby představil. Roklen FX je firma, která se zaměřuje na devízovou směnu zahraničních měn, samozřejmě tuzemské koruny a platby online. V nabídce máme přes 30 různých měn, měny vypořádáváme v zásadě velmi rychle a naše kurzy jsou obecně podstatně výhodnější než u velkých bankovních domů a když se na to koukneme i z pohledu našeho interního srovnání, tak i v rámci dalších konkurentů jsou naše kurzy opravdu nejvýhodnější. Právě ve vztahu k tomu, že kurz koruny v posledních týdnech, ale i měsících se pohybuje nahoru dolů, tak si umíme představit, že ať už podnikáte nebo často jezdíte do zahraničí, tak vás ten kurz koruny a respektive jeho pohyby mohou nějakým způsobem ohrozit. Tak bych jen rád dodal, že u nás na dealingu sedí odborníci na devizovou směnu a jsou schopni vám nabídnout velmi výhodné způsoby, jak řešit vlastně kurzové riziko skrze různých nástrojů. U vyšších částek samozřejmě nabízíme i takzvanou službu limitního příkazu, tedy že vlastně s našimi makléři najdete úroveň kurzu vybraného měnového páru, na který je samozřejmě šance, že se ten měnový pár dostane a v momentě, kdy se na ten kurz v rámci naší firmy dostaneme, tak ta směna je automaticky provedená, nemusíte tak každých 5 minut hlídat vývoj kurzu. A to uděláme rádi za vás. A samozřejmě těch služeb, které nabízíme v oblasti směn a plateb je spousta. Určitě se neváhejte zeptat. V zásadě my s Honzou, ale samozřejmě naši makléři rádi řešíme zapeklité, ale samozřejmě i nějaké problémy či požadavky klientů, takže v zásadě stačí jenom popsat vaši situaci, stačí zhruba a my samozřejmě navrhneme nějaký odpovídající způsob řešení, který samozřejmě bude brát v potaz i vlastně naše zkušenosti z pohyby na trhu a vlastně s celým tím trhem, na kterém vlastně Roklen působí už spousty let. Honzo, už mluvím docela dlouho. Řekneš nám, o čem se dneska budeme bavit? Představíš nám obsah? Tak, dámy a pánové, dobrý den. Já vás zdravím. Mé jméno je Jan Berka, jsem šéfredaktor Roklen 24. Všichni vás vítám na tom našem prvním poprázdninovém webináři. A jak už Pavel uvedl, budeme se bavit o koruně. Nejprve se odrazíme asi od toho nejzásadnějšího. Řekneme si, proč koruna oslabila tak, jak oslabila. Budeme si to rozdělovat asi na 2 hlavní oblasti, na 2 základní skupiny proměnných, které kurz ovlivnily. Ta první, to budou samozřejmě domácí faktory, to znamená, budeme se bavit o domácí ekonomice, budeme se bavit hlavně o České národní bance. Pak se přesuneme do zahraničí, tam klasicky zmíníme ECBčko, zmíníme FED a přidáme si k tomu jednu centrální banku, o které jsme se tady tolikrát úplně nezmiňovali, ale v rámci těch posledních týdnů měla na kurz koruny podstatný vliv. No a nakonec si to všechno zkombinujeme do jednoho a zkusíme si tak trošku zaspekulovat. A v rámci toho bychom si asi tak jako zkusili nastínit nějaký scénáře, černý scénáře především samozřejmě, které by mohly vést k tomu, že ta koruna bude ještě slabší, než je teď. No a závěrem si to samozřejmě všechno dáme dohromady, sesumírujeme a bude prostor i pro vaše dotazy. Tak, Pavle, zásadní otázka moje směrem k tobě. Jak je možné, že koruna oslabila tak, jak oslabila?
Tak jak už jsme se bavili, ten pohyb kurzu koruny nešlo přehlédnout. Ten prvotní impuls pro oslabování koruny vzešel celkem tradičně už od naší centrální banky, která formálně ukončila intervenční režim, skrze který oficiálně bránila významným výkyvům kurzu koruny. Nicméně, jak jsme viděli, výkyv směrem dolů k silnější koruně nikdy nevadil, naopak bylo bráněno jejímu oslabování. Ten cíl byl v celku jednoznačný a transparentně komunikovaný, a sice, že silná koruna velmi zjednodušeně vede k zlevnění exportu, ceteris paribus, kdy vám na, řekněme, barel ropy za desítky dolarů stačí podstatně méně korun, když je koruna velmi silná, a naopak. Česká národní banka toto formálně ukončila, ono to opravdu byla spíše formalita, protože ta centrální banka už delší dobu na devizovém trhu nějak zvlášť aktivní nebyla z pohledu těch intervencí a v zásadě jen, řekněme, držela v rámci svých rozhodnutí vždy takovou tu větičku, že dále budou bránit významným výkyvům koruny, což mělo na jednu stranu uklidnit trh, a na druhou stranu samozřejmě podporovat ten takzvaný psychologický efekt, kdy ať už tuzemští, ale i zahraniční investoři nějakým způsobem reflektovali to, že centrální banka na těch svých zasedáních, přestože už na těch trzích není aktivní, tak furt ujišťovala, že těm výkyvům bude bránit, což, řekněme, odrazovalo shortaře, ale samozřejmě i ujišťovalo ty, co byli long na té koruně, tedy ty, co chtěli využít, řekněme, vysokého úrokového diferenciálu, respektive vysokých úrokových sazeb v České republice, které vedly k tomu, že korunová aktiva nabízely zajímavý výnos. Tak zároveň k tomu ten psychologický efekt centrální banky, která nějakým způsobem ujišťovala ten trh, že se v blížší době žádná divočina na kurzu koruny konat nebude a že právě bude bránit nějakým těm výkyvům, respektive jejímu oslabení, což udělalo z korunových aktiv velmi zajímavá aktiva s vysokým výnosem a s výrazně omezeným kurzovým rizikem. Samozřejmě spolu s tím, že centrální banka formálně ukončila ten intervenční režim, tak se vyjádřila i k odprodeji výnosů z devizových rezerv, které můžou mít nějaký kurzotvorný efekt, nicméně už od začátku, že o tom se zástupci centrální banky mluvili, tak zdůrazňovali, že ten odprodej se budou snažit dělat tak, aby zásadním způsobem trh neovlivňovaly. Takže nějaké velké operace, které by tlačily na kurz koruny směrem dolů, které by tlačily na silnější korunu, samozřejmě v dalších týdnech neočekáváme, pokud samozřejmě nedojde k nějaké extrémní situaci, ale předpokládáme, že ne. Další faktor je ten, že inflace v České republice, přestože se to kolikrát nemusí zdát, opravdu zpomaluje, respektive klesá i tempo, a což nějakým způsobem do svých výhledů musí právě zakomponovat i Česká národní banka, která nastavuje v zásadě úroveň úrokových sazeb a vlastně celou měnovou politiku tak s primárním cílem, aby došlo k podržení cenové stability, která je definovaná jako meziroční spotřebitelská inflace 2% a plus minus 1% bod. S tím, jak inflace klesá a její výhled je, že bude klesat dál, vidíme v zásadě, já si tu půjčím graf, vidíme, že inflace z těch vysokých hodnot v srpnu loňského roku, respektive z ledna letošního roku, postupně klesá. Od ledna z nějakých 17,5% meziroční inflace klesla na 8,5%. Důvodem je odeznění řady inflačních tlaků, a to primárně z pohledu cen energií a, ať se to nezdá, opět i z titulu cen potravin. Je důležité říci, že vlastně na tom grafu je to krásně vidět, že ty měsíce se vždy srovnávají už s relativně vysokou cenovou hladinou z loňského roku. Je to tedy, řekněme, nějaký statistický efekt,
který se vám v té hodnotě meziroční inflace v celku logicky projeví, protože když se koukáme na inflaci ze srpna 2023, tak porovnáváme ceny ze srpna 2022. Když už v loňském roce tyto ceny byly velmi vysoké, tak právě to srovnání pak nějakým způsobem koriguje vlastně výsledek té inflace. Co je ale zajímavé, nenutně z pohledu české koruny, ale spíše z nějaké té interpretace meziročních změn cen, je ta, řekněme, červená křivka, červená čára na našem grafu, která ukazuje vlastně vývoj cen s tím, že základem té hodnoty je číslo 100 z roku 2015. Červená čára tedy ukazuje, o kolik procent, respektive o kolik bodů jsou ceny vyšší ve srovnání s rokem 2015. A my přestože vidíme, že ten pokles meziročních cen je znatelný, tak zároveň ale pořád vidíme, že registrujeme nějakou inflaci a ty ceny pořád stále rostou. Ve srovnání s rokem 2015, tak ceny v srpnu letošního roku byly zhruba 49% vyšší. No. Tak jenom tolik k té, řekněme, základní statistice při zkoumání inflace. Nicméně, měnově politický cíl centrální banky cílí právě na té, řekněme, bledě modré sloupce a zde vlastně můžeme očekávat v celku bezpečně, že toto tempo, respektive výše inflace, bude v průběhu letošního roku dále klesat. Samozřejmě budou tam jisté zuby, protože ke konci roku se projeví srovnání cen s loňským rokem, kdy už byl nastoupen ten takzvaný úsporný tarif, respektive vládní politika v oblasti cen energií, která právě povede k tomu, že ta srovnávací základna minimálně v oblasti energií z loňského roku nebude tak vysoká, aby inflaci tlačilo dolů tím tempem, co jsme zatím viděli. Možná opět ukážu ten graf. Nicméně během prvního čtvrtletí dalšího roku lze očekávat návrat inflace k cíli, k tomu 2% cíli, kdy je tu jisté riziko u té lednové inflace, kdy vlastně nejnovější data nějakým způsobem naznačují, že to možná nebude tak jednoznačné, nicméně ten trend je jasný. A inflace opravdu bude klesat k inflačnímu cíli a jestli tam nebude první čtvrtletí, jak to bude hned začátkem toho druhého. Proč je tohle pro nás důležité? No, minimálně z pohledu toho kurzu koruny je to pro nás důležité, protože na tento vývoj inflace bude v celku logicky reagovat Česká národní banka, která v současné době drží dvoutýdenní repo sazbu, základní klíčovou sazbu na 7%, právě kvůli tomu, že inflace je hodně daleko od cíle. No jo, ta inflace se k tomu cíle ale začne pomalu vracet, což asi bude znamenat, respektive určitě znamenat, že Česká národní banka dříve nebo později bude muset přistoupit ke snižování úrokových sazeb. Což právě i ve srovnání s relativně vysokými úrokovými sazbami v eurozóně, ale i v Americe bude tlačit na oslabování koruny a trhy jsou v předhledící, respektive aktéři na trhu jsou v předhledící, takže do toho kurzu koruny už nyní svým způsobem zaceňují pokles úrokových sazeb v České republice. Takže to je jeden z dalších důvodů, proč nyní vidíme oslabující korunu. Koruna bude oslabovat samozřejmě o to více, čím rychleji centrální banka bude své úrokové sazby snižovat. V současné době trhy očekávají pokles úrokových sazeb zhruba o 50 až 75 bazických bodů do konce roku, což by znamenalo pokles na úrokové sazby na úrovni 6,5, případně 6,4%. Na to se ale k tomu se řada radních vyjadřuje ve stylu, že trhy velmi pravděpodobně nadhodnocují tu situaci v oblasti snižování sazeb a do jisté míry stále slyšíme, že úrokové sazby v České republice, která nastavuje Česká centrální banka, budou vyšší po delší dobu. A je to právě, nebo respektive toto bylo právě velmi často spojováno s pomalejším poklesem jádrové inflace v České republice.
Nicméně nejnovější data ukazují, že i v oblasti jádrové inflace došlo k pozitivnímu obratu, takže velmi zjednodušeně tu není nic moc, co by mohlo nebo co by mělo bránit centrální bance k uvolnění měnové politiky. Když se na to podíváme z druhé strany, tak ekonomická výkonnost České republiky na tom není v současné době úplně nejlíp. Takže i z této části, na kterou by do jisté míry centrální banka asi neměla brát úplně ten největší zřetel, tak z této části, z této oblasti budou právě pramenit další tlaky na centrální bankéře, aby ty úrokové sazby začaly snižovat. A to, jak už jsme se bavili, bude svým způsobem tlačit na slabší kurz koruny. Je velmi zajímavé, že v prognoze České národní banky nějaké výrazné oslabování koruny proti těm současným hodnotám jako nevidíme. Centrální banka počítá pro rok 2024 s průměrným kurzem koruny proti euro okolo 24,70 a pro rok 2025 dokonce 24,60. Je to za mě velmi optimistické, samozřejmě nelze to vyloučit, ale vzhledem k tomu, co jsme si teď řekli, tak těch tlaků a rizik pro tu slabší korunu je relativně hodně. K tomu se ale samozřejmě dostaneme i dál. Než předám slovo Honzovi, jenom se těší, tak bych ještě rád zmínil úroveň vlastně celkové inflace, respektive její odhady v prognoze České národní banky pro další rok a pro rok 2025, kdy se s průměrnými hodnotami opravdu počítá okolo toho inflačního cíle. Uvidíme, jak se na to podíváme. Já nevím, Honzo, jak ty se na tohle koukáš? Když se podíváme vlastně ty úrokové sazby na ten Pribor, tak i tam vlastně vidíme, že ta prognoza ukazuje na nějaký pokles sazeb. Co ty si o tom myslíš? Já si myslím, že ten současný vývoj, který my vidíme u české inflace, je pro ČNB příznivý. V podstatě kopírujeme ten její výhled, ať už se bavíme o celkové inflaci. Když se podíváme na tu jádrovou, tak tam bych řekl, že je jeden z těch klíčových aspektů ten, že ona opravdu klesla i na to čekávání víc. Takže to je další pozitivní bod pro Českou národní banku. No a pak tu samozřejmě máme ještě inflační očekávání. Česká národní banka si v rámci těch predikcí domácností a firem a finančního trhu dokonce vytvořila i speciální index, který teď na posledních 2 zasedáních prezentovala, a i tam vidíme, že dochází k určitému poklesu směrem k tomu inflačnímu cíli, byť samozřejmě se to liší, ať už se bavíme o domácnostech, ať už se bavíme o těch firmách, protože přece jenom ty nefinanční podniky měly inflační očekávání poměrně dlouhou dobu nastaveno celkem vysoko. Ale co se týče trendu a co se týče nějaký dynamiky té inflace, tak samozřejmě jdeme tím správným směrem. Roli v tom samozřejmě hrajou i ty bazické efekty, jak ty jsi zmiňoval, a bude tam klíčový ten leden. Ale každopádně, když se podíváme na to, jaký signály nám tady chodí z české a vlastně i z evropské ekonomiky, tak si myslím, že je evidentní, že nám ta celková ekonomická aktivita zpomaluje, což je mimochodem samozřejmě i dopad té restriktivní měnové politiky. A teď je otázkou, jak moc to zpomalení bude velký. Protože jakmile bychom byli svědky toho, že nám tady vznikne třeba evropská recese, tak samozřejmě na evropskou recesi bude reagovat, nebo pocítí ji i česká ekonomika, a tím pádem by teoreticky ten pokles inflace mohl být ještě razantnější. Na druhou stranu... Protože asi ochladne ta poptávka, že i ty nabídkové tlaky budou oslabeny, takže... Je to jako něco, jako s čím počítáš, když se tam, já trošku předbíhám ty témata, ale říkal jsi to tak trošku rozhodně, tak já už bych, tak se k tomu pojď vyjádřit. Já bych řekl, že v rámci Evropy je vyšší riziko toho, že to ekonomické zpomalení bude na to čekávání větší, než většina institucí predikovala ještě před několika měsícema. Myslím si, že těch faktorů, který k tomu můžou přispět, jako bude víc. Samozřejmě máme tady situaci, kdy se nám tady normalizoval energetický trh, ale pořád samozřejmě jsme na úrovni vyšších cen. To je jeden aspekt. Další aspekt je ten, že tady máme silně restriktivní měnovou politiku, a to i v rámci Evropy.
A tahle ta restriktivní měnová politika samozřejmě působí na tu celkovou ekonomickou aktivitu ve směru ochlazování. A vidíme to ze všech reportů, ať už se bavíme o bankách, ať už se bavíme o tom, jak firmy poptávají nový úvěry, tak je tam prostě vidět, že ta měnová politika, ten transmisní mechanismus funguje efektivně a funguje dokonce efektivněji víc než v Americe. Což si myslím, že bude jeden z těch důležitých aspektů. No a pak samozřejmě musíme pracovat i s tím, co se děje ve světě. Vidíme tady Čínu, byť ta Čína samozřejmě není ještě úplně žádná velká katastrofa, ale samozřejmě je tady nějaký ekonomický provázání třeba s Německem a s Německem jsou pak zase provázaný my. Takže jako pokud dojde na průšvih v Německu, tak se s tím povezeme i my, takže to jsou všechno rizika, ale my se k ním ještě se k ním... My se k ním dostaneme, ale já ti tak trošku připravuju půdu, protože já se těším a je to vlastně, jestli to bylo na začátku, jak se dostaneme k centrální bance, kterou tu běžně neřešíme, vždycky tu máme FED, máme tu ECB, vždycky ČNB, ale Polská centrální banka, proč je to tak důležitý? Polská centrální... náš soused, je to velká ekonomika, zažívali podobné problémy, co my, ale jsou výrazně víc předhledící než Česká národní banka. Nebo alespoň takhle to bylo podáváno na tom zářijovém zasedání, kde Polská centrální banka doručila poměrně velký překvapení. Já bych možná ještě, než řeknu to, co se odehrálo, tak pojďme si říct nějaký ten background. Polská centrální banka už tuším, že někdy před prázdninama uváděla, že je ochotná se zamyslet na nějakým snížením úrokových sazeb, avšak za určitých podmínek. Ty podmínky byly definované poměrně jasně. Byl to udržitelný pokles inflace do jednociferných hodnot. Když se zaměříme na ty poslední čísla, tak my jsme viděli, že v srpnu se ta celková inflace zastavila někde na úrovni 10,1, což nejsou jednociferné hodnoty, ale ta centrální banka to vyhodnotila a OK, že v rámci ještě ostatních aspektů je to dostatek a můžeme teda přistoupit k nějaký akci. A ta akce měla podobu toho, že Polská centrální banka snížila úrokové sazby o 75 bazických bodů. Přičemž trh čekal, že v září dojde na snížení, ale dojde na snížení pouze o 4% bodu, což znamená, že my tady máme rozdíl 0,5% bodu, což je... násobek proti očekávání, ale čím to vysvětluješ? Já jsem zaregistroval nějaké, řekněme, poznámky o nějakému cílenému, cílenému snížení nákladů cizího kapitálu, respektive cizího financování před nadcházejícími volbami, nebo tam vidíš ty ekonomické důvody? Přece jenom snižovat sazby takhle razantně proti očekávání trhu s inflací 10%, to je zvláštní. Já si myslím, že to je hodně odvážný krok, nebo byl odvážný krok. A myslím si, že to byl odvážný krok, který by mohl ve střednědobém rámci Polsku způsobit ještě jako nějaký problémy právě s ohledem na inflaci. Ale upřímně řečeno, nemůžu zase úplně říct, že bych té podstatě sdělení, jakým způsobem centrální banka v Polsku odůvodnila to své rozhodnutí, že bych tomu úplně nerozuměl. Každopádně, když se podíváme na ten makro background, když se podíváme na tu inflaci, když se podíváme na trh práce a vůbec na tu celkovou ekonomickou aktivitu, tak tam jako samozřejmě jako snížení o 75 bazických bodů je hodně a já osobně bych to asi jako rozhodně neudělal, kdybych měl tu možnost o tom rozhodovat. Jo. Každopádně... Kdybys byl v bordu prostě polský centrální banky, tak bys to tam nešel. Ne, ale tak samozřejmě ono tam je víc lidí, jo, ale evidentně se sešla prostě většina, která si řekla, OK, tak my jsme teď v situaci, kdy si to můžeme dovolit. Ta banka se dostala takzvaně výrazně před křivku. To znamená, ona se snaží s výrazným předstihem reagovat na něco, co očekává, ale ještě tam nejsou dostateční důkazy, že se to opravdu odehraje. A mezi tyhle ty argumenty tam patří samozřejmě ten výhled pokračující dezinflace, pracuje s tím, že bude slabší jádrová inflace, což svým způsobem bude výrazně souviset s tím, že ta banka očekává, že poptávkový tlaky oslabí. Vedle toho tady dochází k tomu, že celkově odeznívají takový ty vnější šoky. Už v podstatě se nám normalizovaly ty dodavatelské řetězce. Jediný ten šok, který jsme tam v poslední době mohli vidět, je v podstatě vývoj cen ropy. Jo, ten samozřejmě do té inflace, do toho výhledu inflace může ještě hodit vidle, ale evidentně Polská centrální banka to všechno vyhodnotila, když to dáme do jednoho balíčku, jako situaci,
která je i s ohledem na nějaký měnově politický zpoždění a především s ohledem na to, že očekává, že ekonomicky zpomalí nejenom Evropa, ale i ta samotná polská ekonomika. Taky to vyšlo, že ten preventivní, ani ne možná, ale jo, možná bychom mohli říct i preventivní krok přispěje k tomu, že to snížení ekonomické aktivity by ve výsledku nemuselo být tak razantní, jako by bylo, kdyby ty sazby nesnížila. A tím pádem ta centrální banka dosáhne toho, že ve střednědobém časovém rámci se podaří tu polskou inflaci udržet na úrovni cíle, kde mimochodem teda pracujeme se 2,5%, ne se 2 jako u nás, ale je tam vlastně půlprocentní bod rozdíl. No ale ten výhled té inflace v Polsku, teď to neber, Honzo, tě zkouším, ale on je jako docela podobný tomu výhledu pro Českou republiku. Ono to asi není překvapení, že ten výhled je podobný, protože tam podobně jako u nás bude mít výrazný efekt, ten efekt srovnávací základny. Tedy, že ceny v dalším roce, v roce 2024, začneme srovnávat už s vysokými cenami z roku 2023 a za předpokladu odeznění proinflačních tlaků, které v zásadě pozorujeme už několik měsíců, je celkem logické, že při srovnání těchto cen ta inflace nebude tak vysoká jako v posledních měsících, že bude jednociferná, ideálně poblíž toho cíle. Není to něco, co můžeme očekávat i u nás. Přece jenom centrální banka, Česká národní banka zasedá v září, pak ještě v listopadu, a pak ještě v prosinci, 3 dny před Vánocema. Určitě ne. Já vím, že ten trh to nečeká, nicméně já to taky nečekám, ale kdyby si směl, já nevím, dát nějakou řekněme, sázku, tak s jakou pravděpodobností bys čekal snížení sazeb třeba o 75 bodů, podobně jako v Polsku, třeba někdy v listopadu. Ten výhled je podobný, ty argumenty budou podobný. Očekává se zpomalení ekonomické aktivity v Čechách, očekává se pokles inflace, očekává se slabý výkon ekonomiky v Evropě, která bude mít další negativní vliv na tu naši ekonomiku a seknutí sazeb, respektive jejich snížení, by vedlo k podpoře úvěrové aktivity, rostla by spotřeba, rostly by investice a v zásadě to tak jako skoro zní až rozumně, no, že člověk možná ani nevěří tomu, že s tím jako první přišli v Polsku. Pojďme si to možná ještě trošičku víc rozvést. Jak ty jsi zmiňoval na začátku, jsou tady samozřejmě spekulace o tom, že opravdu ta bankovní rada v Polsku jednala na politickou objednávku. Upřímně řečeno, já jsem se poprvé v životě v září díval na tiskovou konferenci guvernéra Galpinského a v tu chvilku jsem si říkal, no tak tohle opravdu, jako zatím musí stát někdo z politiků, protože ta rétorika, kterou on tam nastavil, to bylo jasně politické ladění. Takže jako myslím si, že ve výsledku to opravdu je nějaká kombinace i možná té extrémní předledícnosti, ale i určitýho faktoru, který souvisí právě s tou politikou, protože přece jenom ona ta polská ekonomika je specifická tím, že tam existuje velký podíl domácností, které mají hypotéku s plovoucí sazbou a je tam samozřejmě i tradiční nějaká kratší doba fixace sazeb než třeba v Americe, což samozřejmě v situaci, kdy vám ta fixace končí a bude to otázka samozřejmě období kolem těch voleb, tak jako vždycky dáte přednost tomu, že si řeknete, hele, tak tady nám snížili sazby, tak to je dobrý, tohle je pro nás samozřejmě povzbuzující faktor, protože nám ty sazby budou vlastně de facto o něco nižší, než kdyby ty úroky centrální banka nesnížila. Na druhou stranu, když to srovnáme s Českou národní bankou, Česká národní banka v tomhle ohledu jako rozhodně nebude chtít spěchat. Myslím si, že naopak bude mít tendenci se držet lehce takzvaně za křivkou, to znamená, bude tam spíš jako opačný stav než v případě Polska. A to z jednoho jednoduchého důvodu. My jsme tady měli extrémně dlouhý období vysoké inflace a vysokých inflačních očekávání. A už jenom z titulu tohohle dlouhého období a z titulu toho rizika, že tady existovala varianta, kdy se to vyšší inflační očekávání můžou zakořenit v ekonomice, tak si myslím, že ČNB nebude chtít nikam spěchat a naopak si klidně dovolí lehce podstřelit tu inflaci, aby tak docílila toho, aby se celkově ta inflační nálada, ať už co se týče firem, ať už co se týče domácností, ukotvila tam,
kde to centrální banka potřebuje, což je někde v rámci toho cíle, případně v rámci toho jejího tolerančního pásma. I proto... Jenom Honzo, jestli jako možná dotaz k těm očekáváním. My se o tom tady jako často bavíme, ale tak nemůžeme předpokládat, že nás vždycky všichni poslouchají každý webinář. Ale vím, že právě my často řešíme, že ta inflační očekávání v té společnosti jsou velmi důležitá, protože vedou k nějakému nastavování cen, ať už je to cena práce v podobě nějaké mzdy nebo případně platu, nebo cena vlastně poskytovaných služeb v podnikatelském sektoru, nebo očekávaná cena nějakých dodávek zboží v průmyslu s několika měsíčním zpožděním. Tak vím, že my jsme právě vždycky koukali a hrozně jsme se divili, že na tom, řekněme, delším horizontu, třeba 3 let, řada právě firmy domácností očekávala, že ta inflace opravdu bude zvýšená, samozřejmě ne 10-12%, ale třeba 4-5% ještě za 3 roky. Což nám jako přišlo zvláštní, ale možná to mohlo být spojeno s tím, že ty ceny opravdu rychle vystřelily. Těch měření po sobě, těch jako šokujících měření po sobě bylo opravdu spousta. Ten výhled na to, kdy to začne klesat, byl jako relativně daleko. Ještě to bylo opředený do řady rizik. Tak ta očekávání se hrozně rychle nafoukla. Jo? Že prostě se lidi, firmy relativně rychle smířili s tím, že ty ceny prostě budou vysoko. Na druhou stranu, teď už v Čechách máme jednocifernou inflaci a máme jako spoustu, jako řekněme, nějakých solidních argumentů, na základě kterých jako jsou nastavená nějaká očekávání ohledně poklesu, prostě ta inflace k 2%. Tak jestli už tohle vlastně v těch domácnostech a firmách nezlomilo to očekávání na druhou stranu, kde opravdu jako spousta subjektů v ekonomice prostě počítá s tím, že další rok se ta inflace uklidní a bude snad už jako pokoj. Jo. Tady první věc, kterou my musíme zmínit, je to, že samozřejmě ty inflační očekávání se extrémně těžko měří. A ta měření, které my máme k dispozici, tak to jsou většinou průzkumy. A samozřejmě jako průzkum není něco, na čem by se dalo čistě pouze na tom stavět nějaký rozhodování o sazbách. Je to spíš jako jeden z těch doplňujících faktorů, byť samozřejmě jako inflační očekávání jsou jedním z těch klíčových aspektů pro každou centrální banku. Myslím si, že v tomhle ohledu tady sehrálo velmi důležitou roli to, že jakmile my vidíme, že se inflační očekávání začínají otukotvovat, tak je potřeba udělat přesně to, co udělala Česká národní banka, to znamená začít frontloadovat zvyšování úrokových sazeb, zvyšovat ty úrokové sazby extrémně, zvyšovat je o víc než třeba 1% bod, aby tím vyslala ten signál, že opravdu s inflací bojujeme. No a myslím si, že tohle celkově přispělo k tomu, že ty inflační očekávání ne, že by rostly dál, což by ve výsledku bylo potvrzený třeba tím, kdyby domácnosti a i firmy se začaly předzásobovat a tím pádem ještě víc podpořili ten růst cen. To my jsme neviděli, což bylo jako extrémně důležitý, protože kdyby jsme to viděli a kdyby opravdu ty inflační očekávání začaly ještě víc růst, tak to třeba vidíme i na trhu práce a tehdy bychom se mohli bavit o nějakým riziku mzdové inflační spirály. My jsme viděli opak, ke kterému samozřejmě nejenom na té poptávkové straně přispěla i ta nabídková strana, díky tomu, že se nám začaly uvolňovat ty dodavatelské řetězce a i díky tomu, že nám tady celkově začaly klesat ceny energií. No a tato kombinace se ve výsledku projevila v tom, co my vlastně vidíme. Vidíme tady, že nám ceny klesají, vidíme tady, že nám inflace klesá, vidíme, že nám tady i se nějakým způsobem normalizují ty inflační očekávání, což je prostě velmi, velmi dobrý trend, který centrální banka chce vidět, ale zase na druhou stranu rozhodně ty úrovně, kterých my jsme teď dosáhli, jako neodpovídají tomu, aby jsme začali s velmi jako pozitivní přehledícností začít snižovat úrokové sazby. Protože tady pořád existuje určitý riziko toho, že kdyby se tak stalo, kdyby jsme se třeba zachovali jako právě ta polská centrální banka, tak by tady mohlo dojít k tomu, že se nám tady zase ta situace vrátí tam, kde jsme byli, což je samozřejmě extrémní riziko. A vedle toho my nesmíme zapomínat na jednu klíčovou věc. To oslabení kurzu, který my jsme tady viděli v těch posledních několika týdnech, ono to taky částečně dělá práci za Českou národní banku. Protože slabší kurz v podstatě taky působí jako jeden z těch faktorů na nějaké uvolnění měnově politických podmínek. Takže já si myslím, že celkově, když to vezmeme všechno dohromady, tak Česká národní banka necítí určitě žádnou potřebu chovat se jako její polská kolegyně a naopak bude
postupovat velmi opatrně. Takže to znamená, jestli se dočkáme snížení sazeb v rámci letošního roku, tak to bude fakt až někdy v posledním čtvrtletí a nebude to 75 bazických bodů. Bude to spíš 25, maximálně 50, ale já bych spíš víc sadil na těch 25 a na to následní pokračování v roce 2024, kde bude klíčový, co ukáže prognóza, co ukáže ten lednový efekt přecenění a jakým způsobem se bude dál vyvíjet ta inflace. Pokud ta dynamika bude v tom trendu, který vidíme teď, tak se samozřejmě můžeme posunout níž, ale když se podíváme i na ty odhady, tak pořád tady nějakým způsobem vidíme, že co se týče Priboru, tak jsme nad úrovní těch 3%, což je taková ta odhadovaná neutrální úroková sazba, která ekonomiku neochlazuje ani nepodporuje. To znamená, že bychom se měli zhruba udržet na úrovních, které jsou minimálně mírně restriktivní v rámci toho dlouhodobého horizontu. Ale samozřejmě tady spekulujeme, protože ta prognoza se nám bude měnit. V listopadu uvidíme novou, do toho vstoupí další faktory, včetně vyšších cen ropy, včetně toho, co se děje v zahraničí. Takže jako s ohledem na to, kam až třeba ČNB sníží ty úrokové sazby, tam bych jako raději posečkal, ale každopádně můžeme říct, že pokud půjde všechno tak, jak má, a pokud tam nedojde k nějakému extrémnímu překvapení, což si myslím, že z toho krátkodobého hlediska úplně nehrozí, tak bychom se měli dočkat nižších úrokových sazeb pravděpodobně ještě letos, nejpozději během prvního čtvrtletí příštího roku. Jo, jako, hele, mně se ten příklad s tou Polskou centrální bankou hrozně líbí a vlastně, kdybych ti do toho furt nekecal, tak se k tomu rozdílu mezi tou českou a polskou dostal mnohem dřív. Nicméně to přišlo jako skvělé vlastně vysvětlení, v čem jsou ty rozdíly a vlastně na co se připravit dál. Ale ono to nebude na té polské centrální bance. Ten kurz koruny jako primárně jako víme, že klienti nejvíce zajímá pak právě kurz s eurem a s dolarem. Tak v jakém pořadí to vezmeš? Co můžeme čekat od Fedu na dolarové straně? No. Já bych ještě možná tady ještě doplnil to Polsko, protože přece jenom jako ono jako je to zajímavý, ne? Ten problém, který tady spočívá, je v podstatě založený na tom, že koruna, zlotý i forint, klasicky, když se bavíme o měnách regionu střední a východní Evropy, tak ať už londýnská City, tak už americká Wall Street, všichni tyhle velký hráči berou tyhle měny jako jeden koš, jako nějaký emerging markets měny, u kterých samozřejmě, když dochází k nějakému silnému obratu, tak vždycky vidíme nějaký takový ten efekt přelití, ten takzvaný spillover efekt. To, co my jsme tam viděli, když Polská centrální banka snížila ty úrokové sazby, a myslím si, že to vydrželo dokonce ještě, v podstatě bych se nebál říct možná i lehce do dneška, tak spočívá v tom, že část z toho trhu, která se zaměřuje právě na měny toho našeho regionu, může spekulovat o tom, jestli by se podobně jako Polská centrální banka nemohla třeba zachovat i ta česká. Čemuž ostatně jako svým způsobem přispívá i to, že se ta inflace vyvíjí směrem, který chce Česká národní banka vidět. Takže tím pádem my tady máme takovou relativně nebezpečnou situaci, protože pokud by třeba Česká národní banka se nezachovala tak, jak očekává podle mě spíš menší část toho spekulativního trhu, tak by to samozřejmě mohlo vést k tomu, že by tam bylo nějaké uzavírání těch krátkých pozic na koruně. Ale celkově si myslím, že fundamentálně jsme opravdu naklonění tím směrem, aby jsme zůstali na slabších úrovních kurzu koruny, nehledě na to, jestli ten trh to bude vnímat v souvislosti s tím, co se děje v Polsku nebo ne. Ale ptal se mě ještě na tom, co čekat. Tak mě určitě zajímá ten dolar, respektive nejenom mě, ale posluchače, diváky, zajímá to určitě ta dolarová strana, protože samozřejmě ty pohyby kurzu nejsou jenom vlastně o tom, jestli se hýbe koruna, ale samozřejmě i ty tlaky z té druhé strany toho dolaru a eura. Když úplně odkloníme, zapomeneme teď na to Polsko, tak to byl právě americký prostředí, americká ekonomika, americký finanční trhy, který přispěly k tomu, že celkově ten tlak v rámci celého regionu byl směrem ke slabšímu kurzu. My si v tomhle směru musíme uvědomit, co se teď tady odehrálo za těch posledních 9 nebo necelých 9 měsíců v americké ekonomice. My jsme tady měli na začátku roku očekávání toho, že sazby půjdou extrémně rychle dolů.
tam bylo pak nějaké přecenění, pak bylo zase přecenění opačnou stranou, protože se nám tady objevily problémy v rámci amerického bankovního sektoru. No a pak, když jsme viděli, že tyhle ty problémy odezněly a že to nemělo nějaký extrémní vliv na to, co se děje v ekonomice, na to, jak se chovají americké banky, tak jsme se dostali opět zpátky na tu vlnu, která je pro centrální banku klíčovou. A ta vlna spočívá v tom, jak se vyvíjí ekonomika a jak se vyvíjí inflace. Celkově, když se podíváme na ty poslední data, které přicházely z americké ekonomiky, a tady bych zdůraznil hlavně ten trh práce, tak nám vychází, že jsme rozhodně na úrovních, které jsou na to očekávání lepší, než bylo původně očekáváno. A myslím si, že to potvrdí i Fed v rámci prognózy, kterou zveřejní příští týden na tom svým zářijovém zasedání. Celkově můžeme říct, že prostě americká ekonomika je v tuhletu chvilku na to očekávání silnější, což vedlo k tomu, že ten trh celkově přehodnotil to svoje očekávání směrem k tomu higher for longer, to znamená vyšší sazby po delší dobu, které jsou založené právě na tom, že americká ekonomika je na to očekávání silnější. A nebavíme se tady, pozor, jenom o tom, kam až Fed zvýší úrokové sazby. Já jsem přesvědčený, že v tom základním scénáři už teď jsme na nějakým tom pomyslným vrcholu úrokových sazeb v cyklu. Ale to, co je klíčové a to, co hrálo roli v těch posledních několika týdnech, bylo, že my jsme tam byli svědky přecenění výhledu pro rok 2024. Na začátku letošního roku ten trh počítal s tím, že ty sazby porostou extrémně rychle a že bychom se v rámci jenom snad první poloviny příštího roku měli dostat na úrovně, které byly o nějakých 150 bazických bodů nižší. Tuhletu chvilku na základě těch dat, kterými jsme viděli a který přicházely z americké ekonomiky, si ten trh začíná uvědomovat, že pravděpodobně Fed bude nucen udržet ty sazby vyšší po delší dobu, ať už s ohledem na to, jak je silný americký spotřebitel, anebo s ohledem na to, jakým způsobem a jak rychle se ty vyšší sazby propisují do ekonomiky. Tady si myslím, že ta americká ekonomika krásně potvrzuje, že je mnohem víc rezistentní vůči vyšším sazbám, ať už se bavíme o firmách, tak ať už se bavíme i o domácnostech. A to je automaticky faktor, který bude přispívat k tomu, že Fed nebude spěchat s tím snížením. A celkově tohleto prostředí přispělo ke dvěma klíčovým faktorům, který nejenže přispěli k tomu, že je silnější dolar a vyšší tržní sazby, ale samozřejmě přeneseně tato kombinace dvou faktorů má vždycky dopad i na rizikové měny, to znamená i na kurz koruny. A tím pádem, když tady vidíme silný dolar a vidíme, že nám tady rostou tržní sazby, a to se bavíme nejenom o těch nominálních tržních sazbách, ale bavíme se o těch reálných tržních sazbách, který měříme klasicky tím protiinflačním dluhopisem, tak to je kombinace, která koruně nikdy nesvědčí. A pokud tady ten trend toho takzvaného medvědího napřimování ještě nějakou dobu vydrží, tak to samozřejmě vždycky bude něco, co bude podporovat slabší prostředí pro slabší korunu. Takže v tomhletom ohledu byl právě ten americký trh a americká ekonomika extrémně důležitá a ostatně my jsme to viděli, že to nebyla otázka jenom třeba toho regionu střední a východní Evropy, ale samozřejmě pocítili to i v Japonsku. V Japonsku jsme viděli, jak extrémně oslabuje jen. Viděli jsme to v Číně. V Číně dokonce ta dolarová strana výrazně přispěla k tomu, aby ta čínská centrální banka několikrát intervenovala a myslím si, že ještě několikrát intervenovat bude. Zajímavé je, že to ale není jen proti dolaru. Jako podle zpráv Bloombergu, jako ta centrální banka v Číně intervenuje jako proti více jak 10 zahraničním měnám. Jo. Takže tam je zase někde prostě podle mě nějaký zakopaný problém, nebo respektive ten problém, co tam teď vidíme, asi možná není, jak to říct, možná část toho problému je schovaná. Jako je jasné, že se tam něco děje, ale vzhledem právě k té reakci centrální banky tam je možný ten problém trošku větší, než se zdá. No. Ale samozřejmě, že je. Těžké do té čínské ekonomiky prostě vidět. Jo. Ne, samozřejmě, že je. Jo. Tam jako není to jenom čistě o dolarové straně. Ta ekonomika je v nějakým procesu přerodu, je tam extrémně zamrzlej úvěrový trh. Ten čínský problém spočívá v tom, že vláda, centrální banka, byla ráda, aby banky poskytovaly úvěry, jenže ty nemůžeš začít poskytovat úvěry, dokud je někdo nepoptává. No a ta poptávka tam chybí ze strany firem, chybí tam ze strany domácností a jakmile ti tam chybí ta poptávka, tak ti samozřejmě horko těžko budeš tu ekonomiku rozdmíchávat a tím pádem ti nezbyde nic jiného, než se snažit aplikovat buď to ty intervence, anebo samozřejmě jít tou cestou nižších úrokových sazeb,
který, nebo případně samozřejmě nižších úrokových sazeb a nějakých dodávek likvidity. Takže jako tam v podstatě jsme svědky toho, jak ta měnová politika prochází si nějakým procesem uvolňování, což je jako zase ta domácí strana, která spočívá s těma domácíma problémama. Ale celkově v tom globálu se ten silnější dolar stal velmi důležitým aspektem a souvisel. Já jsem si tady dokonce i připravil srovnání toho, jak moc je vlastně ta americká ekonomika na tom líp než ten zbytek světa. Tady vidíme index City Surprise, což je index, který normálně měří ekonomické překvapení. Je to v podstatě index, který srovnává očekávání trhu s tím, co bylo reportované u těch jednotlivých dat. No a samozřejmě, jakmile roste, tak to znamená, že ty očekávání byly mnohem lepší, nebo respektive, že ta realita byla mnohem pozitivnější, než očekával trh. A naopak, když vidíme pokles, tak je to opačně. No a líbí se mi, jak jsi říkal, vidíme, jak se daří americké ekonomice ve srovnání se zbytkem světa. Ve skutečnosti tam máš eurozónu, ani tam nemáš Českou republiku, s který vysíláme. No počkej, k tomu ještě se samozřejmě dostaneme, jako na druhý graf. Ne, ale celkově, jo, samozřejmě sledujeme eurodolar, protože eurodolar je pro nás klíčový s ohledem na to, jak se vyvíjí euro proti koruně. Tak to je jeden z těch příkladů. Když se pak podíváme sem na ten graf, tak tady už to máme jako mnohem líp vidět. Máme tady nejenom eurozónu, máme tady Čínu, máme tady Japonsko a máme tady i rozvojový trhy, kam samozřejmě patříme i my. No a tady, když se podíváš, tak my tady, ta Amerika má jasně nejvyšší hodnoty, zatímco u všech ostatních jsme v podstatě buď to v propadu, byť samozřejmě může být nějaká korekce oproti těm několika měsícům před, ale pořád má ta Amerika extrémně navrch. A to je ostatně Čím jeden to je? Je to ta rezistence, je to podle mýho názoru situace, která je odlišná od té Evropy a spočívá v tom, že v americké ekonomice firmy emitovaly dluh, když byly sazby extrémně nízký a teď tím pádem oni nepotřebují další a nemusí ho tím pádem třeba refinancovat za dráž. Stejně tak domácnosti. Když jsi domácnost, tak ty si nebereš v Americe hypotéku, která má fixaci na 3 až 5 let, klasicky jako je to Austrálie, Polsko, Velká Británie, ale máš ji tam třeba na 30 let. To znamená, ty když máš hypotéku, kterou si nabral za 2% něco někdy v roce 2021, tak si pískáš, protože teď už by si bral třeba na 30 let někde za 7%, což je samozřejmě rozdíl. A tím pádem my tady vidíme jednu extrémně důležitou věc, že ty domácnosti i ty firmy jsou výrazně víc rezistentní vůči těm vyšším sazbám a tím pádem oni vlastně nejsou nucený se nějak jako přizpůsobovat nebo extrémně rychle se přizpůsobovat. To naopak v Evropě ten transmisní mechanismus funguje mnohem efektivněji, protože, a to je klíčový, hlavní zdroj financování, ať už se bavíme o domácnostech nebo o firmách, je bankovní sektor. Zatímco, když se bavíme o tom, jak se financují třeba firmy v Americe, tak tam samozřejmě naprostou většinu má ten trh firemních dluhopisů, u kterého my vidíme, že ty spready jsou furt relativně stabilní a rozhodně nejsou na nějakých zvýšených hodnotách, které by odpovídaly tomu, že ten trh je jakkoliv nerózní. Takže díky tomu je ta ekonomika celkově silnější. Vidíme to, že ty domácnosti samozřejmě ano, nějakou tu svoji spotřebu omezujou, ale zase není to omezení tak, že by ji najednou úplně uřízli. Evidentně ty sazby pořád nejsou ještě na těch úrovních, aby si ty domácnosti řekly, hele, tak od teďka já budu čistě spořit a sáhnu si do té své spotřeby, abych prostě jako využil toho aktuálního úrokového prostředí. A stejně tak ty firmy. Tam samozřejmě ano, když si to rozdělíme v rámci toho firemního sektoru na průmysl, na služby, tak ten průmysl je extrémně postižený, protože tam už jako opravdu ta nálada v rámci průmyslových podniků měřeno indexem ISM, tak samozřejmě klesá už nějakých 8 nebo 9 měsíců po sobě a jsme tam už v té fázi pod 50 bodama, to znamená v té fázi kontrakce. Ale naopak u těch služeb je vidět, že tam nějaký zpomalování a zhoršování sentimentu je, ale je mnohem pomalejší. No a celkově ten obrázek je takový, jaký je. Amerika vykazuje na to čekávání lepší čísla a na to čekávání lepší čísla, když to srovnáme s Evropou, nemůžou skončit nijak jinak než silnějším dolarem a samozřejmě i těma vyššíma tržníma sazbama.
který ovlivňuje nejenom samozřejmě makro, ale jsou v tom i další aspekty jako emise. Ministerstvo financí v Americe se rozhodlo, že využije nižších úrokových sazeb na dlouhém konci výnosové křivky, takže bude emitovat víc dluhopisů 10, 20, 30 let splatnost a pak samozřejmě tam můžou být i další faktory, ceny ropy, chvilkově tam mohly přispět i jako věci typu další rozšíření cílení výnosové křivky v Japonsku. Důležitý pro nás je, že ten silnější dolar a ty vyšší tržní sazby měly vliv na to, jak se vyvíjely především ty rizikové měny, což se týká koruny. Takže to máme jeden z dalších aspektů, který podle mýho názoru významně přispěl k tomu, že se koruna obchoduje tam, kde se obchoduje. Pak k němu přispěla samozřejmě i ta polská centrální banka. No a nesmíme pak samozřejmě zapomenout i na to, co se děje v Evropě. Přece jenom ona, ta Evropská centrální banka v tuto chvilku je v takový hodně ošemetný pozici. Já jsem to schválně nazval prohajkuje se zpět do recese, což je taková narážka na rok 2011, kdy Evropská centrální banka viděla, že nám tady inflace roste na tu úroveň inflačního cíle a řekla si, že teda na to bude reagovat zvýšením úrokových sazeb, ale ve výsledku zjistila, že to byla chyba, protože ta inflace rostla s titulem vysokých cen ropy a hlavně odehrávalo se to v situaci, kdy ta mezera výstupu evropské ekonomiky byla záporná. To znamená, pořád ta ekonomika svým způsobem fungovala pod potenciálem a to zvýšení úrokových sazeb tu celkovou ekonomiku ještě víc ochladilo, no a výsledkem v kombinaci s tím, že samozřejmě tady probíhala nějaká evropská dluhová krize, bylo to, že se Evropa, že se eurozóna propadla do toho stavu ekonomický recese. Teď je ta otázka. Odehraje se to samý? No, těžko říct, ale ty náznaky, které chodí z Evropy, rozhodně nejsou nic pozitivního. Bavíme se tady opět hlavně o tom sektoru průmyslu, bavíme se tady hlavně o Německu, přičemž je to nejenom o těch předstihových indikátorech, to znamená klasický indexy PMI, nějaká spotřebitelská nálada, ZEF index a podobně, ale je to i o těch reálných datech, o těch tvrdých datech. Viděli jsme, jaký čísla přišly dneska z evropského průmyslu. Já tuším, že ty o tom ještě, Pavle, budeš mluvit. A nebylo tam vlastně nic, co by nám jako dodávalo optimismus ohledně toho, že by se té evropské ekonomice mělo extrémně dařit. Jenže tady vzniká jeden velký problém. Ono se jí sice nemusí nějak extrémně dařit, ale ta inflace je pořád vysoká. A Evropská centrální banka necílí růst. Ona cílí cenovou stabilitu a cenovou stabilitu tak tu samozřejmě nedosáhnete, když máte inflaci na kolika? Na 4%. Jo, tady máme jasně... Ono je to trošku, jakoby, řekněme, matoucí do jisté míry, jakoby, když se bavíme my, ale řada dalších ekonomů a účastníků trhu, tak vždycky říká ECB dělá, jo, a on to má z toho člověk pocit, že to je nějaká jedna entita, která se nějak rozhoduje podle zažitých jako měnově politických pravidel, kdy prostě se reaguje na vývoj v ekonomice, od inflace po nějaký výkon, třeba v podobě HDP. Jo. Jenomže ono tam je samozřejmě za každou zemi v eurozóně jako jeden člověk, ty země v eurozóně jsou úplně v různém jako rozpoložení, když bychom porovnali pobaltský státy s Itálií, Portugalsko s Francií, jo. Stagnující Německo, jo, s relativně dobře fungujícím Holandskem, tak jako by jsme se asi jako časem mohli podívat i někdy možná v dalším webináři, jak jsou vlastně rozložení ti jednotliví bankéři. My se bavíme holubice, jestřáby, ale ono samozřejmě tam každý tak trošku kope za tu svoji zem. Jo, že je to samozřejmě jedna z těch odměn za to, že se země zapojí do té eurozóny, přijme euro, tak se podílí na nějakém tom rozhodování. Takže to není jenom jako o tom, že by se ECB nějak měla racionálně rozhodovat, ale že tam jsou samozřejmě nějaké že tam samozřejmě ty jednotlivý bankovní radní nějakým způsobem, neříkám plně, ale minimálně částečně myslí na té své zájmy, respektive zájmy těch svých zemí. No a teď jako co chceš dělat? Samozřejmě cíluješ cenovou stabilitu, ty ale víš, že se k té cenové stabilitě nějakým způsobem jako dostaneš dřív nebo později, což samozřejmě není jednoduchá otázka, právě vlivem srovnávací základny, polevení těch inflačních tlaků, které přicházely od těch energií, energetických komodit, které dneska už se do Evropy umí dostat i z jiné části světa, než konkrétně z Ruska, plynovodem a ropovodem. Takže jako je tu nějaká ta situace, kde
My do jisté míry, stejně asi jako bankéři v ECB, jako vidí, že ty tlaky na inflaci, inflační tlaky polevují, oslabují, ale inflace pořád tu ekonomiku trápí, takže jsou v situaci, kde je vysoká inflace, ale slabý ekonomický výkon, a i když by je podle knížky měla zajímat primárně ta inflace, tak si umím představit, že na ně minimálně nějaký psychologický tlak udělá právě ten špatný ekonomický výkon, ale o tom asi budu mluvit ještě za chvilku v rychlosti, a to už asi budeme zhrnutí, když koukám, jak málo nám zbývá času. Jo, máš samozřejmě pravdu. Tohle to bude otázka toho zítřejšího zasedání. Klasicky, jako jsou tady zástupci zemí, Rakousko, Dánsko. Tam jsou ty tlaky jako na to, že by se mělo dál zpřísňovat. Německo, dokonce guvernér Kažimír byl jediný, který se přihlásil explicitně k tomu, aby Evropská centrální banka na zářivém zasedání zvyšovala ještě sazby o 25 bazických bodů. Ale pojďme se nejdřív podívat ještě teda na tu spojitost s tou korunou. Samozřejmě za situace, kdy my víme, že Česká národní banka už sazby dál zvyšovat nebude, a naopak se budeme bavit o tom, že ty sazby by mohly jít někdy v nadcházejících několika měsících spíš na nižší úrovně, a ECB bude přitom ještě zvyšovat úrokové sazby, tak nám tady dojde k tomu, že nám ten úrokový diferenciál, ze kterého koruna velmi dlouhou dobu profitovala, takže nám zase poklesne. A tím pádem samozřejmě se tady dostáváme do situace nějakého rizika slabšího kurzu koruny, byť samozřejmě počítáme s tím, že trhy jsou předledící. Takže v situaci, kdy ten trh už čeká, nebo respektive nějakým způsobem pracuje se scénářem, že by ČNB měla snižovat sazby o 50 bazických bodů, a je tady nějaká 75% pravděpodobnost toho, že ta ECB zítra zvýší sazby o 25 bazických bodů, tak ta případná reakce koruny, co se týče minimálně toho krátkodobí reakce, by mohla být, že koruna oslabí, ale z toho dlouhodobějšího pohledu si myslím, že bude mnohem větší a důležitější roli hrát to, jak se bude vyvíjet makro v Evropě a jak se bude vyvíjet makro v Americe, a v návaznosti na to, jak se bude vyvíjet americká měnová politika. Protože ta americká měnová politika podle mého názoru v tuhle chvilku zůstává jako jeden z hlavních faktorů, který bude dál promlouvat do toho, jak se budou vyvíjet rizikový měny, pokud se bavíme samozřejmě o těch zahraničních faktorech. Ale teď možná, Pavle, my jsme tady zmiňovali, co všechno by se muselo stát. Myslím si, že to tak padlo. My už jsme to jako všechno řekli. Takže až poslední slide jmenuje závěr, tak poslední tyto 3 slajdy budou závěr. Rád bych připomněl, respektive dneska jsem zapomněl upozornit, samozřejmě možnost podávat dotazy. Dole vpravo je chat, tam klasicky spodní lišta. Lze ten chat využít k položení dotazů. Případně napište mě nebo Honzovi, je to vždycky příjmení @roklen.cz, kdy u Honzy je to Berka @roklen.cz, u mě je to Peterka @roklen.cz, případně prostě pošlete ten e-mail na info, ono se to k nám vždycky nějakým způsobem dostane, ať už jestli budete webinář poslouchat ze záznamu, respektive jestli máte teď nějaký dotaz, chcete ho naformulovat, nebo vás nějaký dotaz napadne trošku později, tak my budeme moc rádi, nás to zjevně baví, takže naopak hledáme lidi, s kterými se o tom můžeme povídat, takže pokud máte dotaz, tak budeme samozřejmě rádi, a nemusí to být samozřejmě k euru, koruně, jak jsem říkal, Roklen FX nabízí 30 různých měn ke směně, takže my ty devizové trhy musíme sledovat velmi široce a jsme vždycky rádi poradíme. Teda dostaneme se k tomu shrnutí. Koruna oslabovala. Proč? Formální ukončení kurzového závazku, zhoršení ekonomické situace, spekulace na pokles sazeb. To je zřejmé, jenom v rychlosti mě tady Honza překlikává slajdy, promiň. V pohodě. Je to jako v rychlosti, jenom co by se muselo stát, je, kdyby ten současný trend událostí nabral ještě horšího tempa. A sice primárně by se muselo jednat o problémy v Evropě. A ty už teď vidíme. Jo? Průmyslový sektor je oslabený, Německo, nejsilnější ekonomika Evropy, je v problémech. Německá vláda očekává pro rok 2023 meziroční propad HDP. Červené číslo 0,3%. Evropská komise dokonce odhaduje propad o 0,4%. Jo.
Přitom ještě v dubnu letošního roku se očekával růst německé ekonomiky na úrovni 40%. Jo. Takže tam je zjevně problém. Jo. Není to samozřejmě Německo. To zhoršení ekonomické situace se dotklo více regionů, což vedlo právě k revizi očekávaného růstu ekonomiky směrem dolů na 0,8% z 1% a očekává se zpomalení ekonomiky pro ten další rok, což bude mít, respektive už nyní má nějaký kurzotvorný charakter. Jo. Zároveň to Německo je v jistých problémech, protože, jak jsme na tom globálním trhu, tak ty ekonomiky jsou do sebe různě zapojené, propojené a Čína jako druhá největší ekonomika světa s největší ekonomikou Evropy v celku logicky spolupracuje a problémy v Číně se přelívají do Německa. Podobně to může fungovat i naopak, jo, že problémy v Evropě se můžou přelívat do dalších částí světa, ale teď nemusíme se rozebírat. Česká republika jako taková je provázaná s Německem, a tedy když se německé ekonomice nedaří, tak se zpravidla nedaří ani té české. Je to i vzhledem k do jisté míry podobné struktuře, i když ne úplně, podíl průmyslu v Čechách je naopak ještě větší než v tom Německu na tvorbě HDP. Takže to sousedství s Německem má vždy spoustu výhod. V minulosti jsme se několikrát svezli, řekněme, na vlně toho německého úspěchu, samozřejmě díky vlastnímu přičinění. Nicméně, když se Německu nedaří, ať už zprostředkovaně kvůli Číně nebo dalším problémům v dodavatelských řetězcích, projevení problémů s inflací a tak dále. Samozřejmě ta inflace nějakým způsobem v Německu oslabuje spotřebu, což tlačí právě na nižší výkon té německé ekonomiky. Jo. To se přelévá do České republiky, která, jak říkal Honza, respektive koruna, měna České republiky, která, jak říkal Honza, pro, řekněme, západní burzy v balíku měn rozvíjícího se regionu, Maďarsko, Polsko, Česká republika, tak je v tom balíku, který nějakým způsobem může svým způsobem tlačit k oslabení do toho měn rozvíjejících se regionů, jako je právě koruna, obecně špatně snáší nejistoty a zhoršení těch, řekněme, tvrdších makroekonomických indikátorů, jako je právě vývoj HDP. Takže to jsou další věci, které by mohly tlačit v budoucnu na slabší kurz koruny. Honzo, ty k tomu určitě ještě něco budeš mít. Pověz nám něco o těch rizicích. Jo? Možná prostě pro nás to shrň, my se tady už hodinu a minutu bavíme o koruně, tak jestli můžeš udělat nějaký závěr té LDR a pak se vrhneme na dotazy. My jsme to v podstatě už zmínili v průběhu celého toho webináře. Ty rizika jsou dvojího charakteru, je to samozřejmě fundament a může to být i nějaká pozice, můžeme říct nějaký tržní sentiment. Ten fundament si myslím, že v tuhle chvilku spočívá především v tom, jak se bude dál vyvíjet ekonomika a jak se bude vyvíjet inflace. U té inflace my jsme si řekli, že tady existuje scénář, kdy vidíme, jak nám ta inflace jde správným směrem, ta dynamika je pozitivní s ohledem na to, čeho chce dosáhnout Česká národní banka, což samozřejmě připravuje půdu pro to, že by tady mohlo nastat nějaké snižování úrokových sazeb. Trh čeká, že by do konce roku sazby mohly klesnout o 50 až o 75 bazických bodů. V rámci toho příštího roku už se pak pohybujeme na mnohem vyšších číslech. Tuhle chvilku bude záležet na tom, jak dál se budou formovat tyhle očekávání. Jakmile by došlo k tomu, že ta inflace začne pozitivně překvapovat, to znamená začne ukazovat jako rychlejší pokles, tak samozřejmě pro tu ČNB by to byla dobrá zpráva a uvolnilo by to ruce s ohledem na to, jak s těma sazbama dál nakládat. Na druhou stranu musíme věnovat pozornost i té rétorice a ta rétorice je v tuhle chvilku nastavená velmi opatrně a spíš to vypadá, že se ČNB udrží takzvaně za křivkou, což znamená, že rozhodně nebude chtít uspěchat nějaké snižování úrokových sazeb a bude se držet té svý mantry vyšší po delší dobu, nehledě na to, co nám říká prognóza. Takže
Když se budeme bavit o domácích rizicích, tak samozřejmě je to nějaký natočekávání větší pokles inflace, který může svým způsobem souviset i s tím, že tady bude nějaký nadočekávání větší pokles ekonomické aktivity, související například s tím, co zmiňoval Pavel, což je nějaký zhoršení ekonomického vývoje v rámci Evropy, kde v tuhle chvilku klademe důraz především na Německo, na vývoj německé ekonomiky, kde jakmile se dostane do velkých do velkých problémů průmyslový sektor začne propouštět, jakmile propouštíte, domácnosti nemají příjmy, jakmile nemají příjmy, nespotřebovávají a máme tady ten krásný začarovaný kruh, který může potenciálně skončit tím, že nám ta ekonomika v Německu letos poklesne. A je otázkou, jestli to bude jenom ekonomika německá, nebo jestli by to mohla být jenom ekonomika německá, jestli by se to nemohlo přesunout ještě do dalších ekonomik. Velmi často v případě Německa zrovna není, jo. To je prostě powerhouse, pardon, je to ne, máš pravdu, tohle je nejsilnější ekonomika Evropy a nejenom Česká republika je na ní napojená. Export a import v rámci Evropy, jako Německo na to má obrovský podíl. A má to samozřejmě toto má samozřejmě vliv pak na ten finální kurz jak eura, tak i samozřejmě těch měn zemí v těch okolních regionech. Je to přesně tak, jo. Jakmile se něco stane Německu a pokud je Německo ten takzvaný nemocný muž Evropy, tak to rozhodně není žádný pozitivní faktor pro zbytek starého kontinentu. Vedle toho samozřejmě musíme sledovat i to, co se děje v Americe. V Americe bych kladl důraz na to sledovat, jak silná je ekonomika a jaký implikace z toho plynou pro úrokové sazby. A to nejenom ty, který nastavuje FED, ale sledujeme celou výnosovou křivku. Protože přece jenom výnosová křivka i na tom svým dlouhým konci má potenciální vliv na to, jak se vyvíjí rizikový aktiva s důrazem i právě na českou korunu. To znamená, pokud bychom se dočkali toho, že se nám tady ten dlouhý konec výnosové křivky zvedne zase nahoru. To znamená, že nám například dál poroste výnos amerického 10letého dluhopisu nebo toho 30letého. Tady vidíme, jak se nám to vlastně od května postupně posouvalo směrem k vyšším hodnotám, což je právě ten jeden z faktorů, který působil na slabší korunu. Tak samozřejmě tady to riziko bude pořád směrem ke slabší koruně. Ale vždycky bude samozřejmě záležet i na tom, jakým způsobem a jak rychle a jak intenzivní ten pohyb bude. Tuhle chvilku kdybych si měl osobně tipnout, tak už asi tam nečekejme rozhodně pohyby, které jsme viděli v loňském roce, ale na to čekávání vyšší výprodej těch dlouhých dluhopisů by samozřejmě mohl vést k tomu, že ta koruna ještě nějakým způsobem oslabí. A opět je to založeno samozřejmě i na nějaký té makrodivergenci. Makrodivergence Evropa versus Amerika. To je ten základní stavební kámen. No a na to pak navazuje i ten celkový tržní sentiment. A to, jak budou ke koruně přistupovat takový ty hráči typu hedžových fondů, kteří chtějí spekulovat na to, že se v Evropě odehraje nějaký ten negativní scénář a bude na to potřeba reagovat nižšíma úrokovýma sazbama, zatímco v Americe bude ta situace mnohem pozitivnější. Takže to jsou dvě skupiny, kterým my v tuhle chvilku musíme věnovat pozornost. Co se týče nějakého toho výhledu, pokud bychom měli teď vycházet z toho, jaká je situace, tak my jsme si už před několika týdny vytyčili takovou příští hranici, potenciální příští hranici rezistence, a to je 24,70 za euro. Musím říct, že když jsme viděli, jak ta koruna posiluje, tak jako celkově nás to i svým způsobem jako lehce překvapilo, protože jsme nečekali, že tam ten posun bude takhle rychlej, k čemuž samozřejmě přispěla ale i ta polská centrální banka. Ale jo, jasně, ale tak už zase přišla korekce, už jako je to tak. Zase v úzovkách zpátky nějakým normálu, takže jako pro všechny, kdo jako měli jako nakoupenou tu delší pozici a sázeli na to oslabení koruny, to asi nebyla ta nejlepší zpráva, ale na druhou stranu pro ty, kdo mají koruny a budou chtít kupovat euro, dolar, případně jeny, tak pro ně vznikl jistý prostor právě touto korekcí. A možná, Honzo, jestli už se nedostane k těm dotazům, trošku jsem to nakous. Jak ty to vidíš? Je tu otázka, dobrý den, mohu se zeptat, jak na tom bude Japonec proti dolaru. Je zase po roce velmi oslabený, co je příčinou a jestli čekáš další oslabení?
To riziko toho, že se posuneme ještě na slabší hodnoty na úrovni japonského jenu, tam podle mě pořád existuje. Myslím si, že je omezený, protože přece jenom ty komentáře, které přicházejí hlavně z ministerstva financí, jsou jasně naladěný tím směrem, že ministerstvo financí pečlivě sleduje kurz a v případě potřeby je ochotno samozřejmě na ten posun reagovat. Navíc tam bylo zdůrazněno relativně nedávno a to šlo z úst přímo toho hlavního člověka, který řeší pohyby kurzu, tak ten řekl, pozorujeme tam jako nárůst spekulativních pozic. Takže to je rozhodně něco, co pro tu centrální banku není nic pozitivního a pokud by to mělo znamenat nějaký další výrazný oslabování, tak já věřím, že někde minimálně na té úrovni 150 japonských jenů za dolar, tak tam by teoreticky ta pravděpodobnost intervence mohla být zase o něco vyšší, protože svým způsobem jak centrální banka, tak i to ministerstvo financí nebude chtít vidět, aby se tady množily spekulace na to, že ten japonský jen bude dál oslabovat, protože přece jenom jako s ohledem na to, že Japonsko je nuceno dovážet energie, tak pro ně je to značný problém. Byť to zase naopak působí ve směru vyšší inflace, což samozřejmě by znamenalo, že na tu by měla reagovat japonská centrální banka. Ale tyhle ty reakce si myslím, že v tuhle chvilku ještě nejsou úplně aktuální. Objevilo se tady to, že guvernér zmínil, že by opuštění politiky záporných úrokových sazeb mohlo nastat někdy v prvním čtvrtletí příštího roku. Možný to 100% je, ten kurz na to reagoval posílením. Na druhou stranu myslím si, že je ještě hrozně brzy na to, jakkoliv spekulovat, přece jenom těch dat je potřeba víc s ohledem na vývoj inflace, s ohledem na vývoj kurzu a pak myslím si, že bylo velmi přesně zmíněno to, že klíčovým aspektem v rámci toho inflačního prostředí je v Japonsku vývoj na trhu práce s důrazem na vývoj mezd. Pokud ten vývoj mezd bude pokračovat v relativně silným tempu, tak samozřejmě to bude důvod k tomu, aby i ta japonská centrální banka nakonec opustila tu extrémně akomodativní měnovou politiku, což si myslíme společně ještě s kolegou Dušanem Vaškovicem, že na to nakonec dojde, ale bude to spíš otázka až toho příštího roku. Takže tím pádem, když se budeme bavit o dolaru proti jenu, potenciální oslabování jenu může přijít s ohledem na to, pokud bude dál globálně posilovat dolar, například s ohledem na vývoj těch tržních sazeb. Na druhou stranu počítejme s tím, že tam existuje určitý riziko toho, že tam bude centrální ministerstvo financí intervenovat a tím pádem bych úplně v tuhle chvilku asi nesázel na to, že si tady otevřu nějakou krátkou pozici na jenu s tím, že se dostanu někam výrazně na těch 150 u SDJPI. To si myslím, že by bylo hodně odvážný a nemuselo by se to vyplatit, protože opět tady platí to, co už tady zmiňujeme po několikátý, nikdy nebojujte s centrální bankou. Takže toliko asi k tomu výhledu. Když bychom se bavili v rámci... Je zajímavý, jakože to Japonsko jako takový roky, desítky let bojuje s tím, aby se vyhlo deflaci a už po těch letech covid, energetická krize, válka, taky teď dojde na to Japonsko, který možná konečně nějakým způsobem opustí ty svoje zajeté koleje. Ve velkém se snažili tlačit inflaci vzhůru, tak je jako zajímavé, ne samozřejmě veselé, ale zajímavé, že i na Japonsko, které jako odolávalo dlouhou dobu inflačním tlakům po celém světě, jak i teď došlo i na ně. Máme tu, Honzo, ještě druhý dotaz. Já nevím, jestli ho chceš vzít ty nebo já, to dotaz na Michla. Kdo řídí pana Michla? Já nevím, já doufám, že pan Michl se rozhoduje sám podle sebe, i když... Jo, jako ta odpověď je taková, těch bankovních radních je několik, jo, že tam ta rozhodnutí České národní banky, respektive té bankovní rady, nejsou založená pouze na názorech Michla, i když samozřejmě je tu spousta různých spekulací, ale k těm my se vyjadřovat vlastně nemůžeme, nechcem. Proč by mělo docházet poklesu inflace? No, vlastně bavili jsme se o tom trošku na začátku, je to primárně ten efekt srovnávací základny, kdy my budeme srovnávat, respektive už teďko, se vrátím k tomu grafu, tak vlastně měříme ten rozdíl těch spotřebitelských cen, když je meziroční,
tak se bere, řekněme v srpnu, tak se bere srpen roku 2023 a zeptáme se, o kolik jsou vlastně vyšší ceny proti srpnu roku 2022. No a my v zásadě vidíme, že už i v tom srpnu roku 2002 ta inflace byla jako vysoká, vysoce dvouciferná, taková hranice 17%, 18%. Takže už v tom srpnu roku 2022 byly ceny velmi vysoké. Byly zase o nějakých, kolik jsem říkal, 17% vyšší, než byly v roce 2021 a tak dále, tak dále. No a teď vlastně vidíme, že máme vlastně časovou řadu, respektive drahých spotřebních košů, jak to říct slušně, kdy vlastně v roce 2023 ty ceny byly jako velmi vysoké od ledna až řekněme budou až do prosince a my až v roce 2024 se budeme ptát, o kolik je spotřební koš v únoru dražší v roce 2024 proti únoru 2023, tak to, s čím to budeme srovnávat, bude opět velmi drahý spotřební koš z letošního roku. Jo, takže už vám nevyjde, že to je dražší o 17,5%, ale právě třeba o 4, o 3 a tak dále. A tento efekt vlastně by měl vést k tomu a ukazovat na to, že procentuální zdražování toho průměrného spotřebního koše velmi zpomaluje a vrací se k nějakým, řekněme, běžným hodnotám. Z pohledu, řekněme, firem nebo běžných domácností je ale zajímavá je ta křivka, ta červená, která vlastně ukazuje, o kolik je dražší ten spotřební koš ve srovnání s rokem 2015. Jasně, skoro 8 let zpátky, ale je to něco, co nám vlastně může ukazovat, jak zdražuje to zboží služby v ekonomice a my vidíme, že přesto, že ta inflace, meziroční inflace klesá, tak ta červená křivka stále mírně roste. Přestože tempo zdražování klesá, tak je to pořád zdražování. No a až v dalším roce se budeme ptát, tak budeme srovnávat s tím drahým rokem z letoška a to bude tlačit právě na tu respektive nízkou míru inflace. Já bych tady možná... Jo, promiň, Pavle. Já bych tady možná, ne, ty jsi to pojal takhle statisticky, já bych to ještě rozhledl víc jako z toho makrofundamentu. Když se podíváme na to, jak se vyvíjí ta inflace a ty její jednotlivé složky, tak v podstatě my tady vidíme, že na té nabídkové straně energetický šok se nějakým způsobem odezněl, sice samozřejmě ty ceny energií jsou vyšší, než byly před pandemií, ale jsou nižší, než byly na tom vrcholu v roce 2022. Vedle toho tady vidíme, že dochází, nebo respektive, že už odezněly takový ty pandemické omezení na té straně dodavatelských řetězců, což je taky klíčový aspekt, který přispívá k tomu, aby celkově ty proinflační tlaky klesly. No a pak tu máme samozřejmě tu poptávkovou stranu a tam my v podstatě vidíme, že co se týče třeba vývoje reálných mezd, tak ty byly kolik měsíců, teď mi to v hlavě, to číslo vypadlo z hlavy, ale kolik měsíců záporu, což je jeden z důležitých aspektů, který taky působí protiinflačně. My vlastně s ohledem na reální mzdy jsme tuším někde na úrovni roku 2018, což ten český spotřebitel samozřejmě taky pocítil. A pocítila to i ta firma s ohledem na nějaký maloobchodní tržby. Takže my jsme vlastně svědky toho, že ta restriktivní hospodářská politika, která je v tuhle chvilku aplikovaná s důrazem na tu měnovou politiku, tak ona má své dopady, působí na to, aby ta inflace postupně klesala, ale pořád musíme pracovat s tím, že nikdy ty vysoký úrokový sazby nezafungují z měsíce na měsíc. Že je tady nějaký měnově politický lak, nějaký měnově politický zpoždění a tohleto měnově politické zpoždění může dosahovat roku a půl, někde možná je uváděno dokonce i 2 roky. To znamená, nemůžeme očekávat, že ta inflace, která tak extrémně rychle narostla, že extrémně rychle klesne. Vždycky je složitý, zvlášť v situaci, kdy tady existuje riziko toho, že ty inflační očekávání se otukotví, že ty firmy a ty domácnosti začnou opravdu pracovat s tím, že ty ceny porostou mnohem na vyšších úrovních, než tomu bylo v předchozích několika letech, tak v tu chvilku samozřejmě ten návrat do nějakých nižších úrovních zabere víc času. A je potřeba, aby se to propsalo nejenom v tom trhu, ale je potřeba, aby se to propsalo v té reálné ekonomice. Aby firmy
aby firmy méně investovaly, aby víc spořily, stejně tak, aby domácnosti méně spotřebovávaly, víc spořily a podobně. A tato kombinace té restriktivní měnové politiky, ke který by se měla postupně přidat i ta fiskální politika, je minimálně dobrý základ k tomu, aby opravdu ta inflace klesla. I když to riziko toho, že tady dojde k nějakému obratu, viděli jsme to v 70. letech, viděli jsme to v 80. letech, ale to byla o něco jináčí situace. V tuhle chvilku jsme v prostředí, kdy ta pravděpodobnost toho opětovného nárůstu je významně nižší, ale rozhodně tenhle scénář nemůžeme jakkoliv podceňovat. Proto budeme pravděpodobně svědky toho, že ty úrokové sazby zůstanou na vyšších úrovních, což třeba já stotožňuji s tím, že opravdu ČNB by měla sazby, pokud nedojde na nějaký ekonomický karambol v Evropě nebo vůbec ve světě jako takovým, udržet úrokové sazby dlouhodobě netřeba nad těma 3%. Tak já bych chtěl všem poděkovat, že jste tu s námi vydrželi hodinu 20 minut, omlouváme se za přetažení, ono se nám to prostě občas stane. Každopádně ještě jednou děkujem, že jste se tu s náma potkali. Samozřejmě platí, že budete mít jakýkoliv dotaz, ozvěte se nám, ať už na info.rockland.cz nebo právě na Berka, případně petrka@rockland.cz. V případě, že budete potřebovat udělat jakoukoliv zahraniční platbu nebo směnu, neváhejte využít naše webové rozhraní, můžete to udělat online, s tím se nemusíte bavit, ale já osobně bych samozřejmě doporučil osobní kontakt s našimi makléři a makléřkami, které vám velmi rádi vyhoví, poradí s celým procesem. Registrace u naší společnosti je nezávazná, v zásadě se registrujete a nezavazuje vás to k tomu, abyste udělali nějaký obchod. Můžete si to vyzkoušet, nemusíte, jak budete chtít. Ještě jednou děkuju a budeme se na vás těšit na dalším webináři, který pokud budete držet palce, budeme dělat v novém formátu. Jednáme právě o přesunu na platformu YouTube, která je obecně mezi uživateli více známá a její prostředí je tak více kompatibilní s našimi posluchači a diváky. Ještě jednou děkuju a přeju hezký den. Tak já taky děkuju, mějte se krásně, nashledanou.